Vítám vás na kanálu Cesta hráče u návodu na draftování edice Outlaws of Thunder Junction. V tomhle videu se podívám na to, jak vlastně tady ten formát vypadá z toho celkového pohledu, jaký tam jsou důležitý archetypy, což je zásadní pro každý draftovací formát, jaký jsou v, tě, v těch archetypech nějaký specifika a důležitý karty. A podívám se taky na to, jak k tomu draftu přistupovat na základě toho, co vlastně víme o tom celkovém obrázku a o těch archetypech. Outlaws of Thunder Junction úplně v plné síle ukazuje to, že designéři mluvili pravdu, když říkali, že s tou změnou na používání playboostru, kde je méně karet, tak se budou snažit zvednout ten power level, aby tam bylo co nejvíc hratelných karet. Plus tady v tom jsou ještě vlastně tři, tři listy karet, které jsou, jsou, navíc. V těch playboostrech můžou být až čtyři rára nebo, nebo mythiky. A pro ten formát to znamená Dvě věci. Jednak, že ten Power Level těch balíčků je obecně vyšší, než jsme třeba v minulosti mohli být zvyklí. A hlavně, že se otevře víc rár, takže je větší šance, že v těch balíkách budou i ty no, fakt nejbrutálnější karty v tom formátu. A to, že každých balík jich může mít dokonce, ne, dokonce několik. Tady z toho plyne to, že byste fakt měli se snažit mít taky ty ty vlastní bomby, protože to jsou prostě karty, které tu hru rozhodují, když na ně soupeř nemá odpověď. A, a abyste měli i ty odpovědi na ty soupeřovy bomby těma bombama myslím hlavně bytosti, který, na který když soupeř nemá odpověď, nebo vy nemáte odpověď, tak dokážou tu hru velmi rychle ukončit, nebo přinést takovou výhodu, která potom umožní tomu hráči, který takovouhle bombu má, ji změnit potom ve vítězství, i když to třeba nedokázala tahle, tahle samotná karta, soupeř na ní tu odpověď třeba, třeba našel. V téhle edici je to i hodně o tom, že ty karty, které jsou fakt nejlepší, tak dělají nějakou výhodu hned, když přijdou do hry a, nebo je dělat nějakým způsobem průběžně. Takže na, půlku tady těch věcí je nutný fakt tu odpověď mít, aby nedělali tu průběžnou výhodu. No a na ty další, pokud nemáte nějaký counterspell ideálně nebo discard, tak prostě tu, tu výhodu udělají, tak s tím musí, musíte se tady v tom formátu naučit žít s tím, že soupeř prostě může udělat 2 za jedna, tři za jedna efektem nějaký karty, ale neznamená to ještě, že, vy, když, že ta hra je tím, tím způsobem rozhodnutá, protože vy takový karty budete mít v balíku nejspíš taky, anebo budete mít nějaký způsob, jak i, i tady tu takovouhle devastující situaci, která by mohla vypadat neřešitelná v jiných formátech, tak tady budete schopni vyřešit. Základ každého draftovacího formátu je to vlastně žebříček hratelnosti jednotlivých barev. V Outlaws of Thunder Junction jsou všechny barvy hratelné, ale je tady velký, velký ale, protože některý jsou hratelný líp a některý jsou hratelný hůř, což bývá častý i v jiných formátech. Ale tady je ten rozdíl mezi prvním místem a těma dalšíma místama poměrně velký, hlavně kvůli tomu, že v jedné barvě jsou koncentrované ty největší bomby tady v tom formátu. Tentokrát jich je nejvíc v zelený. Když se podíváte na 17lens.com, tak vidíte, že v top 10 je naprostá většina těch karet, které jsou, které jsou zelený nebo, nebo v zelený kombinaci. Ale když se podíváme na druhé místo, tak tam už jsou i černé a bílé karty. které jsou hodně silné. respektive tady ty barvy si dobře vedou co se potom týká archetypů no a nejhůř tady z toho pohledu vyloženě na ten power level jednotlivých karet vychází nejhůř červená a modrá, který těch vyloženě bomb, který když, když dáte na stůl, tak soupeř prostě e, za, začne třást nebo bude, bude se k toho chtít hrozně, zba, hrozně moc bavit, nebo prostě od toho stolu uteče, tak těch v tý červený a modrý až tolik není. Ale neznamená to, že by tady ty, ty barvy kvůli tomu byly úplně nehratelné. Důležitá je i rychlost formátu. Když je v tomhle formátu pořád mluvím o tom, že, jsou tady, že je tady hodně bomb, prostě silných karet, tak by se jedna z těch odpovědí, které by se nabízely, bylo prostě zabít soupeře dřív, než, než, bude schopný ty bomby seslat. Tenhle formát takovej není. Není tady žádný vyloženě ultra rychlý agro, který by soupeře přejelo nějakým způsobem, ať už to, že by používal kombat triky, nebo že by šlo do šířky, jako jsme byli zvyklí třeba v tom Markov v Murders at Manor draftu, kde byl ten Red White fakt hodně agresivní balík, který, který dokázal soupeře před, když se moc nebránil. Tady v tom formátu nic takového není. Je tady jeden, jeden, agresivní archetyp, by se dalo říct, a to je, to je zeleno-bílá, ale není to o tom, že by vás přejala až tak často nějakýma skvělýma bytostma, který mají skvělý staty, ale je to hodně způsobený tím, že v té zelené a bílé jsou nejbrutálnější ty bomby. A když na ně nemáte odpověď, tak, tak vás docela dost rychle dostanou do situace, kde už potom ta odpověď skoro nemá smysl. Jo, jsou, jsou tady dvoumanové a třímanový karty, ale není to prostě, že by to bylo za dvě many tři tři a třeba s hejstem nebo něco takového. Ale spíš to jsou karty, na které když nemáte odpověď, tak prostě tu hru přenesou velmi rychle na tu soupeřovou stranu. Takže je, dobrý vědět, že ten formát není úplně rychlej. Což by se dalo řešit, když by ten formát byl rychlej, tak byste to mohli řešit tím, že máte nějaký levný blokery, třeba bytosti, které mají vysokou obranu, a nemím, za třeba dva čtyři, něco takového, nebo věci s lifelingem třeba. Ne, tady se bytost má až tak dobře nebrání, protože to jsou věci, které buď to dobře útočí, anebo ani nemusí útočit k tomu, aby tu, tu výhodu přinášeli. Takže Tady určitě pokud mluvím o tom, že ten formát není rychlej, ale je potřeba mít rychlé odpovědi, tak ty odpovědi určitě myslím v tom, že musíte mít rymuval na, na nějaký ty no, fakt nejdrsnější bytosti, které jsou levné, spíš než se snažit nějak se jim bránit pomocí bytostí. Jsem několikrát mluvil o tom, že jsou tady bomby, je tady plno karetní výhody. Tady ten formát se hodně nese ve znamení dva za jedna, nebo respektive i víc než dva za jedna takový nový standard toho, toho zlatého mečikového pravidla 2 za 1 je i v téhle edici 3 za 1, kdy ty nejdrsnější karty e, fakt dělají tu karetní výhodu, že to je prostě 3 za 1 třeba, jako tady ten investigátor, který nechává nechávám 4-3 bytost, soupeř jednu kartu zahodí, vy si pak jednu líznete a takovéhle věci je tam víc a je tam i možnost je různým způsobem recyklovat ze hřbitova a jako příklad tady toho sem dávám i klasický lízání karet, který prostě nebylo moc dobrý dlouhou dobu, protože nijak neovlivňuje bord, ale v tomhle formátu i tím, že není tak, není tak rychlej, nejsou tam tak agresivní bytosti a často měníte třeba rimoval za ty bytosti. navíc ještě soupeř často až tolik netlačí, protože někdy, když dává bytosti do toho díky té abilitě plot, tak vlastně útočí až okolo díl. Takže díky tomu vy i máte čas používat to lízání karet a vlastně ty, ty vaše odpovědi dostat, přeměnit v to, že potom můžete jedno kolo vynechat, vlastně neovlivnit board a líznout si nějaký, nějak víc karet a tu hru díky té karetní výhodě potom přenést na svoji stranu. Teď už se podívám na ty nejlepší archetypy. Budu to brát podle zase 17 Lens, podle top hráčů, aby jsme, aby jsme viděli, co, co ti nejlepší, nejvíce angažovaní v tomhle, tomhle formátu draftují a s čím mají úspěchy. Já jsem to tak hodně zhruba rozdělil na to, který balík chce prostě tlačit, který jsou spíš do, do do té střední fáze hry, a který vyloženě jim nevadí, pokud se dostanou do late game. Co se týká nějakého agresivního balíku, tak je tady v podstatě jediný, a to je zeleno-bílá, nebo respektive ta zeleno-bílá je nejlepší, potom samozřejmě dá, dá se hrát agresivní třeba zeleno-červená, nebo červeno-bílá, -červeno ale já se budu věnovat vyloženě těm nejlepším, v těch, ve kterých ideálně chcete skončit. Ta Zelenobílá bílá je agresivní tím, že má fakt jako dobrý bytosti na dvoumanovém, trojmanovém slotu, pokud se jedná teda hlavně o a ankomony. A tady ty bytosti kombinují dost často schopnost sedl, nebo jsou to bytosti, které mají mount a mají tam nějaký payoffy. A protože je v téhle edici hodně rimuvalu, nebo každý chce hrát hodně rimovalu, tak tady to zelenobílý agro těží i z toho, že hraje věci, které ty bytosti dokážou ochránit. Ale i tak tady to, to zelenobílý agro e, není vyloženě nějaký tlačák, který e, prostě hraje bytosti jenom do tlaku, ale taky hraje hodně removalů, věci, které jsou, jsou dobrý v late game a umí i do, dost často i tady ta zelenobílá splešuje nějaký karty, které třeba dokážou v té late game přinést nějakou karetní výhodu. A pak tam jsou dva balíky, které e, nejsou až tolik agresivní, ale mají hodně karetní výhody. To je zeleno, černá a černobílá. bílá tyhle, tyhle barvy mají typicky tím, že tady je černá a hodně rymuvalu a tu svoji výho karetní výhodu přeměňují v, tu, v to vítězství v té pozdější, v pozdější fázi hry. A pak jsou tady i vyloženě vyloženě kontrolnější balíky, jako neřekl, neřekl bych vyloženě jako úplný kontrol, že by to byl, protože taky dokáže zabíjet poměrně, poměrně, rychle, protože hraje i dvou, bytosti, ale ta černomodrá je vyloženě kontrolní balík a černomodro zelená klidně s nějakou další spleší je zase další balík, který úplně v pohodě se chce dostat do late game, a právě tomu, díky tomu, že hraje tolik barev, tak chce hrát ty své bomby a vůbec mu nevadí. Nebo jakhle, chce se na začátku bránit tím rumovalem a pak vyhrát těma bombama. Teď mluvím o tom, že ta bílo-zelená nemá ty bytosti nutně agresivní, že by vás rychle e, zašla do země. Což v té bílozelené ty bytosti i tak jsou jako nejlepší, co se týká těch statů. Tak tam jsou dost často bytosti, které dělají nějakou karetní, e, karetní výhodu když na ně nemáte odpověď, typický příklad tady ten, ten unicorn, ale zároveň má ta bílo-zelená i velký počet zabíjení a hodně zabíjení, který dokáže ty věci exilovat, soupeři a tím tak trochu obchází i to, že ta černá dost často pracuje se hřbitovem a vrací si ty bytosti ze hřbitova. Takže ta bílo není o tom, že by že by to byl prostě normální tlačák, ale, ale dokáže i dobře odpovídat na ty soupeřové věci. Nejčastěji v té bílo skončíte tím, že si otevřete nějaký dobrý zelený nebo, nebo bílo-zelený, bílo klidně a rovnou ráro. Protože ta bílo má nejlepší bytosti, tak těží z toho, že tam má dvoumanový removal, který zabije prakticky cokoliv. Když máte nejlepší bytost na stole, ještě si ji posílíte, tak většinou soupeři svěsíte cokoliv. A protože má i tak dobrý bytosti a chce to hrát do tlaku, tak hraje i obraný kouzla toho typu Take Up the Shield který právě protože lidi hrají hodně rymovalu dokážou velmi dobře to odpovědět, na to odpovědět za málo many. A když soupeř zahraje čtyřmanový rimoval na vaši bytost, vy za dvě many si ji ochráníte, ještě, ještě ji zvětšíte tak, tak to je dobrý recept na to, jak, jak vyhrát bez toho, abyste se museli dostat do nějakého do nějaký light game a tam, se snažit o nějakou obrovskou karetní výhodu. O karetní výhodu se naopak snaží černozelená, která do té light game se vyloženě chce dostat. Tím, že hraje dobrý bytosti, bytosti, které mají nějaké enter the battlefield efekty, tak ta černozelená nejvíc těží z toho, že na Ankomorovém slotu jsou hnedka tři věci, které vracejí bytosti ze hřbitova do hry nebo do ruky. Je to ten Back for More, který může být klidně i tři za jedna, když si tím vrátíte nějakou bytost, ta něco pofajtuje, něco zabije, pak třeba i něco blokná, nebo nějakou bytost s tím Enter the Battlefield efektem. Pak tam jsou věci, které to vracejí vracej přímo do ruky. A takže nejlepší karta v tom je ten armadillo právě protože si ho umíte vrátit do hry za nějakou i levnější cestou než je těch šest man a pak, pak samozřejmě ty věci, které dělají karetní výhodu Černozelená i často splešuje, před tím, že se klidně chce dostat do té late game a dokáže dobře recyklovat ty, ty, největší bomby, ty nejlepší bytosti, tak, tak často prostě splešuje a potřebuje hodně ty dezerty, aby, aby to bylo manově fixovaný, a mohli jste zahrát jakoukoliv kartu, kterou, kterou, otevřete, pokud v třetím boosteru otevřete nějaký fakt brutální ráro, ideálně bytost, kterou můžete tím vracením několikrát vyložit vlastně za hru a udělat ten její efekt, tak, tak je potřeba myslet na to i třeba dopředu, že, že chcete brát, brát tu marovou fixaci. To téma vracení z hrbitova má nejenom černozelená, ale má to i černobílá. Já hlavně díky tady tomu Ancomon, Ancomonovýmu Shepardovi. Ale ta černobílá není až tolik založená na tokenech, jak by se mohlo zdát, z těch ankomonů, který, který pro nás designéři připravili. Ale je to balík, který prostě jede dva za jedna. Prakticky cokoliv, co v tom balíku máte, tak je buď to, buď to dobrý removal, anebo to je věc, která dělá nějakým způsobem dva za jedna. Typický příklad, tady ty dvě komony... To vracení z hrobu je tady v tom archetypu důležitý, protože ty vaše bytosti mají, jsou levný, často oproti třeba té černozelený, která tam hraje i ty manově dražší věci. A chcete si je prostě vracet, vracet do hry, nebo do ruky pak do hry a využívat znova ten efekt. No ta černozelená a ta, černo ta bíločerná se jistým způsobem v té late game můžou i nějak, nějak doplňovat nebo překrývat. A často třeba ta černozelená chce splašovat věci toho typu Lobringera nebo toho Sheparda, Shepard of the Clouds. A stejně tak ta bílo-černá klidně chce do Light game splašovat ten Backformer nebo nějaký jiný druh vracení, pokud k tomu máte zase ty dezerty nebo nějaký země další, které jsou schopný tady s tím pracovat. Jinou strategii potom má černomodrá, ta nahraje až tolik na vracení věcí ze hřbitova, jako na to využívat payoffů na, na věci, který, který říkají, když spácháte zločin, spácháte crime, tak udělají nějaký efekt. A, a co je na tady té edici hezký, tak ta černomodrá se konečně vrátila do té do podoby, kdy je dobrý hrát removal, hrát nějaký counterspelly, hrát karetní výhodu, hrát efektivní bytosti. To je krásný příklad, to musí zaplesat srdíčko každého kontrolního mága protože ještě nejlepší ankomony v archetypu jsou uh, rimovalná na jakoukoliv velkou bytost v podstatě, protože ty nebejvají, nebejvaj outlo, ne, ne, typ outlo a potom lízání tří karet, tak, tak je to prostě dobrý, že vidíte, že tady ta strategie je konečně hratelná, rimoval, karetní výhoda. Co se týká černý tady v té edici, tak pokud hrajete černou, tak je hodně důležitý pamatovat na to, že velkou prioritu mají i dezerty. Nejenom proto, že, že, je tam hodně věcí, které těží z toho, že, že spácháte ten crime, ale pak tam jsou vyloženě i payoffy, třeba desert due, komunový jako removal, který s tím počtem dezertu fakt získává hodně na síle. Když tady byla černo, černomodrá modrá a černozelená, tak když se tady ty věci dají dohromady, tak vznikne balík, který chce hrát removal, chce hrát karetní výhodu, chce hrát dobrý bytosti s dobrýma efektama a chce se dostat do late game. A často se do té černo modro dostanete tím, že otevřete nějaký, nějaký ráro, brutální typ, typicky toho Bonipala, který je v té černo modro plus klidně s nějakou spleší. Prostě dobrá karta nebo jako nejlepší, vlastně je to nejlepší rádo asi v edici a tady v té kombinaci je nejlepší. Ale dost často tady do té černo, modro, zelený sklouznete i tak, že prostě berete něco, něco z těch kontrolnějších karet, ať už ty, ty černý, modrý nebo zelený a pak to prostě poskládáte dohromady. naprostá All Star tady v tom typu balíku je Outcaster Greenblade, který mimo to, že Vás stabilizuje, tak je to i, i poměrně velká bytost, když už máte na stole dva dezerty. A hlavně hledá ty dezerty právě pro ten, pro ten Desert Duo, případně i pro nějaký Pajov, který máte. Takže to je určitě nejlepší místo pro tady toho Outcaster Greenblade, i když to je někdo jako asi nejlepší Uncommon v edici prakticky. Právě protože umožňuje i hodně těch, hodně těch věcí, je dobrý v každém zeleném archetypu. A pak samozřejmě chcete mít i nějaký removal, který vás na začátku ochrání. Tím, že ta černomodro zelená, je specializovaná na ty deserty, tak je tam skvělý ten desert. A ta černomodro-zelená s nějakou spleší. Je i v podstatě jediné místo, kde je dobrý ten hard, br hard Bristle Bandit. Právě protože hrajete víc těch barev, často splešujete i třeba bílou pro Buried in the Garden nebo nějaký další removal bílej. protože ta bílá má hodně kvalitní removal, případně pro nějakou bytost. Uh, tak využijete, uh, využijete, tady tu manu z toho bandita uh, a hlavně i proto, že tam hrajete hodně těch desertů, tak vás vlastně nehrajete všechno okolo později, ale díky tomu banditovi to hrajete prakticky normálně po křivce a pokud máte věci typu toho bonipala, tak když ho vyložíte prostě okolo dřív, tak o to hůř se soupeři na to nějakým způsobem reaguje. To byly ty nejdůležitější archetypy. Uh, když se na to podíváme pozorně, tak zjistíme, že uh, v žádném z nich nebyla červená. I když samozřejmě v tom Blue Black deku je, je určitě dobrý tu červenou třeba splešovat, protože to je další barva, která způsobuje krajmy a ta černomodrá e, klidně v té Grixis kombinaci, tak, tak s těma krajmama pracuje. Ale jinak, co z toho plyne? A pokud začínáte ten formát draftovat, Určitě neuděláte chybu, když vezmete nějaký brutální rárov zelený, protože to se hodí do nejvíc balíku. Ale tak je to i tím, že ta zelená je nejlepší barva. Úplně se třeba nevyplatí brát ty zelený komony, pokud je tam nějaká jiná barva, protože třeba ta černá umožňuje být taky hnedka v několika dobrých archetypech a často je to barva, která se dá i dobře splešovat, třeba na to vracení ze hřbitova a vlastně pokud se chcete dostat do late game, tak ta, tak ta černá je v podstatě nutnost, protože potřebujete mít nějaký, nějaký kvalitní removal. V bílý na první piky bych jako doporučil určitě nebrat nějaký bytosti, pokud to nejsou nějaký ty rára bílo-zelený nebo něco vložené do toho bílo zeleného balíku, ale spíš se soustředit na, na removal, který dokáže exilovat ideálně Lasso by v nebo Barry in the Garden. Co se týká modrý, tak tam moc často nebudete brát na první pick modrý common ani uncommon, ale můžete vzít nějaký ráro typu 5-3 s s flashem nebo i ten counterspell. Ale v té modrý moc často neskončíte na začátku toho draftu, protože je to barva, která je spíš doplňková a ten prim tam bude hrát i v těch modrých balíkách dost často třeba ta černá, anebo ta zelená. Pohled na ty archetypy, byste neměli začínat draftovat červenou, protože se nehodí až do tolika kombinací. Ale samozřejmě tady ten formát tím, že jsou některé balíky nejlepší, tak kvůli tomu i lidi víc berou. Takže není to o tom, že by ty další věci nebyly, nebyly draftovatelné. Určitě můžete začít klidně i červenou kartou, pokud je hodně silná že ta červená je do, do, dobrá, dobrá doplňková barva a není to o tom, že by ta červená nebo modrá byly, byly nehratelné barvy, protože když, když se správně nakombinuju s těma ostatníma, tak určitě mají šanci i na výhru v tom draftu, ale obecně, co se týká těch celkových čísel, tak ta zelená, černá, bílá jsou určitě lepší a i tady z toho důvodu je lepší s nimi začínat než s tou červenou co je ještě hodně důležitý říct, tak já osobně třeba vysoko beru a, a ty dezerty, protože většinou skončíte v balíku, který ten dezert potřebuje kvůli stabilizaci, protože třeba hrajete víc barev, nebo splešujete, nebo chcete páchat ty krajmy, nebo na to máte i dokonce nějaký payoff. A ten removal, z toho důvodu, že ať už hrajete jakýkoliv balík, jak ten Rimoval prostě potřebujete kvůli povaze toho formátu a chcete mít minimálně 4-5 rimovalů, který je schopný se vypořádat s čímkoliv. A navíc ten rimoval vám nechává víc otevřených možností. Když vemete na první pik nějaký bílozelený payoff, tak sice můžete skončit v nejsilnějším balíku v té bílozelený, ale pokud v ní neskončíte, tak ta karta nebude mít takový power level, protože si ji často třeba ani nezahráte. naproti tomu, když vemete nějaký rimoval, tak ten si zahráte prakticky vždycky, když budete v té barvě. Další určitě důležitý typ je to, že byste měli být v tady tom draftu flexibilní a to z toho důvodu, že je tady jednak hodně těch rár, který můžete otevřít. Je tady dost, dost možností, jak, jak splešovat. a to znamená ideálně nebejt úplně brzy v nějaký dvoubarevný kombinaci, pokud není třeba otevřená nebo jste neotevřeli fakt něco brutálního ale brát právě, brát ty dezerty, brát ten removal a třeba být jenom v jedné barvě po prvním boostru, abyste pak na ve druhém boostru mohli hrát prakticky cokoliv, co otevřete. A určitě k tomu draftu důležitý přistupovat tak, že pokud nemáte jasný plán, jak, jak soupeře přejedete nějak rychle, což se prakticky moc nedá, když nehrajete tu zeleno-bílou nebo třeba zeleno-červenou, tak, abyste věděli, jak vy v té light game. Takže byl určitě priority, dávat prioritu těm kartám, které dělají nějakým způsobem karetní výhodu. A i v té light game jsou schopní tu hru rozhodovat. A tady myslím, je třeba nějaký komony, které dělají dva za jedna typu toho vracení ze Hřbitova, který, který je hodně dobrý. A o to, o to lepší, čím, čím lepší máte ty bytosti, které máte v balíku. Nakonec ještě řeknu, že tenhle formát je hodně komplexní, právě i proto, že jsou tady ty země, které dělají i víc než, to, než jenom fixují manu. Je tady plno možností, kterýma se, nebo směrů, kterýma se může ten draft, draft ubírat. A co bych, na co bych ještě nakonec upozornil, tak vůbec neplatí to, že když Budete jednu barvu vlastně katnete, to znamená, budete brát věci v té barvě a nebudete nic posílat vlastně tomu hráči po vaší levici. Tak to vůbec neznamená to, že vám ta barva bude v tom, v tom dalším boostru chodit. Tady to je velký specifikum tohohle formátu, často se to děje třeba u té zelený, že i když vy byste třeba brali všechny zelené karty, nic byste neposlali, tak i ten člověk vedle vás prostě otevře dvě dobrý zelený ráda, který vám prostě nepošle, dá si je do balíku, ať už protože že je mohl splašovat nebo z jakéhokoliv jiného důvodu a není určitě dobrý na to spolíhat. Tak jo, pokud se vám video líbilo, budu rád za like, budu rád za odběr. Pokud máte nějaký jiný názor nebo nějaký doplnění k tomu formátu, určitě budu rád za komentář. Můžeme se o tom víc pobavit. A hlavně vám přeju, ať se v draftování daří a baví vás to. Tenhle formát vypadá, že nakonec je o dost pestřejší, než to třeba na začátku vypadalo. A pořád se objevují nové kombinace toho karet, který posouvají různí archetypy do popředí, jako třeba tu bíločernou, která v posledních týdnech začíná být hodně oblíbená i mezi těma top hráčema, anebo třeba tu černomodrou, nebo nějaké i ty kontrolnější strategie. Tak jo, děkuji za zhlídnutí a přeju, se daří.